Ahoj děti, podíváme se na stranu 64, což je poslední strana druhého dílu Matýskovy matematiky pro pátý ročník a je nadepsána užití matematických vědomostí. My si otevřeme úvodní šedý rámeček a vyřešíme si poslední vzorovou slovní úlohu. Jaká bude? Krabice stejné barvy váží stejně. Vypočítejte váhu každé z krabic, když víte, že dvě červené a jedna modrá krabice váží 33 kg a dvě modré a jedna červená krabice váží 30 kg. Jak tohle vypočítat z tohohle zadání? Hmm. Jeden z možných postupů řešení. Pro lepší představu provedeme nákres. Tak, dvě červené plus jedna modrá krabice rovná se 33 kg, dvě modré krabice a k tomu ještě jedna červená rovná se 30 kg. Sečteme, kolik váží všechny krabice dohromady. Takže dáme dohromady tyhle krabice, znázornili jsme si to sem. No a tohle, 33 plus 30 je tady. No, máme stejně modrých a červených krabic, 3 a 3. Z červených a modrých krabic můžeme vytvořit tři dvojice krabic, modrá, červená. Tak tohle je jedna dvojice, druhá dvojice, Třetí dvojice. Jo, v je tady máme tyhle ty dvojice. Hmm, to je potřeba vypočítat. Takže jedna dvojice bude vážit, a když jsou to tři dvojice, takže 63 kg děleno třemi rovná se 21 kg. Dosadíme do zadání. Takže tady to zadání bylo sem překresleno a ta dvojice váží 21 kg, a z toho velice lehce vypočítáme, kolik váží červená krabice, 12 kg. Dosadíme do té krabicové rovnice, zase známe váhu té dvojice, a potom vypočítáme tu modrou krabici, ta váží 9. Tak, provedeme kontrolu správnosti. Červen, dvě červené a jedna modrá krabice, to je vlastně tady. 2 x 12 plus 9, 33, dvě modré a jedna červená krabice, to je vlastně tohleto. 2 x 9 plus 12 rovná se 30. Velice zajímavá logická úloha je potřeba tady vytvořit a vidět tam ty dvojice. Tak, dobrý nápad a já si myslím, že ho použijeme v následujících videích.